Zdravím diváky, divačky. Dneska jsem opět tady u manželky vozidílka. Už nám teda jezdí, ale zase to bylo napínavý. Ještě trošku něco málo jsme museli doobjednat. Je to o tom, že jsme to dávali spravit k mechanikovi, už jsem to říkal minule, jo, že to bylo na 3 válce. On nám tam vyměnil kabely, neřešil nic jiného. My jsme zjistili, že v té cívce chyběl jeden tenhle ten čudl. Načež já jsem teda rychle jel na vrakoviště, tam jsem koupil tady tu. Ono to s tím sice vrčelo, ale tak nějak někdy jo, někdy ne. Načež mi to nedalo, zkoušel jsem bádol všechny kabely ven, vyměnit, svíčky vyměnit. A zjistili jsme, že tady ta cívka z vrakoviště, od nějaký, asi nějaká druhá výroba, je taky vadná. Jo, takže prostě ještě tam pojedu zkusit vrátit, jsem zvědavý, jestli s tím uspěju. Nicméně řekl jsem si, nebudu dělat pokusy, objednám si díly tam, kde to znám. Takže zase v té firmě Autodíly Parts jsem si objednal 11. díly. Dneska máme 13. díly, mám doma. Jo, prostě takhle to má být. Já nevím, jak to dělají ostatní. Teď jsem objednával třeba tam na Bavoráka gumy. A ty mi napsali už předevčírem, že to přivezou. Včera mi to ještě potvrdili, určitě vám to dneska přivezem, a dneska mi poslal e-mail, že mi to nepřivezou, no. Není to skvělé. Takže doklad stranou, tam se dovnitř. Jsem toho objednal vícero, protože samozřejmě čím více do toho auta ponořím, tak tím víc zjišťuju, co tam ještě bohužel je špatného. Přece je to 23 let starý auto, takže má na to nárok a my s ním od roku 2019 jezdíme bez jakýhokoliv servisu. Jo, jenom jsme tam nechali udělat filtry, oleje a jinak se jezdí. Takže mi to nedalo a objednal jsem teda od NGKčka tady tuto cívku. Objednal jsem od NGKčka sadu nových kabelů, protože tam ty, co tam byly, stejně byl jeden zlomený, nějaký nový, co tam dával ten mechanik, jo, od Bosche, tak jeden právě jsme zjistili, že nevede. To byla taky pecka, to nám moc pomohlo. A tady máme NGKčkový svíčky. Krásný 4 kousky, všechno se podíváme. No a poslední, co jsem u toho auta zjistil, je, že tam hučí zadní ložisko. Jo, když už to konečně jezdilo, tak jsem si s tím sjel, hučilo to jako blázen. Říkám manželce, to ti dělalo? A ono říkalo, jo, jo, to dělá. Jo, takže je vidět, že ty ženský to moc neřeší. Takže tam jsem objednal tady krásně ložisko. Jo, zadní teda, ne přední, ale zadní ložisko nám tam hučí. Takže to budu muset ještě nechat udělat, určitě to sám dělat nebudu, na to nemám čas ani nářadí, jo, to se musí stahnout a podobně. Takže to se nechá udělat. Krásně, koukneme se tady na ty kablíčky. Jo, jinak s těma kabelama to fakt byla jako sranda, takže to doporučuju. No, tohle už vypadá o dost líp než to, co jsme tam měli, jo. Sice to, co jsme tam měli, mělo na sobě cedulky Bosch, ale úplně tomu nevěřím. Já pro ně asi skočím, abych vám ukázal, v jakém jsou teď stavu. Jo, takže tohleto NGKčko, myslím si, že moc toho lepšího asi na trhu nebude. A aspoň je to kovový, prostě tam to bylo všechno nějaký gumoplastový, no. Budeme doufat, že to bude sedět, mělo by. Svíčky, ty jsou parádní, ty by měly mít na sobě 3 zapalovací hroty, nebo 3 ty jiskřiště. Což je taky lepší určitě, kdybych se do ní dostal, tak bych vám to i ukázal rád. Řekněte na ní, fešáka. Jo, my jsme tam sice svíčky dávali, těma 4-5 lety, ale teď už vyměníme všechno, když už se to dělá. Jo, mrkněte, má takhle 3 ty hroty, z kterých jde ta jiskra, což si myslím, že je super. Takže taky paráda. A o tom to je, ne? Prostě použít trošku aspoň něco kvalitnějšího, protože opravdu mě nebaví to furt řešit. Tak a tady máme tu cívku. To je to hlavní, co mě tam trošku trápí. Takže krásně zabalí, no. Na tom vrakovišti za ní chtěl 700, tak jsem říkal, jestli jako to není moc, tak ještě za 500. Jo. A ona 500 stojí ta nejlevnější v kopii, jo, i míň u konce. Takže tady krásně od NGKčka Origo, nová cívka. Jo, vypadá teda o dost kvalitnějc. Než tam ta, u konce koukejme, hele, tady datum na výroby 2022. Paráda, nějaký 12. měsíc, takže ani není tak stará, že to tak dlouho nedělají na sklad. Když je porovnám,
tak tato je o dost těžší. Jo, já schválně skočím pro váhu, protože ta cívka jako taková, mě to prostě jako zajímá. Vezmeme to někam na váhu, zvážíme to. Tak jsem to nějak přinesl, abych to zvážil, schválně. Jo, tohle je ta Neorigo, tak 1000, jo, zhruba kilo. Tohle je to NGKčko, takže o nějakých 70 gramů víc. Jo, tato váha samozřejmě přesná, ale je to prostě poznat. Když to jdu do ruky, tak cítím, že opravdu je těžší. Přijde mi taková jako opravdu dost kvalitnější. Budeme doufat, že to tak bude tentokrát, protože opravdu už mě to moc nebaví furt to řešit dokola. Jinak ty cívky, ono, tohleta bude určitě sedět na spousta dalších aut, jo? To není jenom na tu 1.4 16 venty, ale určitě to bude na další a další kusy. Co tady, taky je tu štítek nějaký? Ne, tady není nic o tom, co by to, kdy to bylo vyrobený, to je zajímavý. No, koukneme ještě na ty dráty venku. Takže jsem ještě dohledal ty od toho Boše za 1300 korun, 1300 něco ještě. Jo, opravdu je to nějaký, nevím co, je to hrozně měkoučký. Tady je vidět vnitřek toho kabelu, takovýhle slaboučký drátek. Tady je to takhle za, v uvozovkách za, zalisovaný do koncovky, která potom jde dál tady do takovýhle koncovky. Jo. Celý se to rozpadlo, prostě jak se s tím dělalo. Žádná hitparáda. Tyhle vypadají docela jako robustnějc, akorát mě trošku zaskočilo teda, že fakt mají jinou tuhle tu koncovku, ještě na to budu se kouknout. Nicméně to není úplně důležitý. Cenově, jo, jak jsme na tom byli. Takže, když se mrkneme. Zapalovací svíčka, jeden kus, 97 korun, necelých, paráda. Sada kabelů, 655, necelých, taky paráda. Ta cívka 921. Jo, jak říkám, byly tam i levnější, byla fakt nějakých 400 něco, to byla od nějakého magnety Marelli, já jsem si řekl, když už to dělám, dám prostě všechno NGKčka. A sada ložiska zadního 527 korun, jo, doprava 149, PPLko, hrozně příjemný pán, dneska mi to zase přivez, takže super, prostě kdyby takhle všichni fungovali, bylo by to fajn, jo, a hlavně opravdu ta rychlost, objednáte, za dva dny to máte doma, můžete na tom dělat. Já doufám, že už to potom bude tady s tímhletím manželky dělem všechno, že už bude jenom randit. I takhle jako si libuje, že to jezdí o dost líp, než to jezdilo. Jo, co jsme zjistili, že tam dělali ty rozvody, tak to bylo prý vozub poskočený, že to bylo udělané blbě. Nebo to přeskočilo někdy, ale spíš blbě. Jo, jinak tady trošku tu boju furt tady s touhletou krytkou. Jo, ta krytka normálně držela, ale jak jsme to měli u toho nazva mechanika, tak on nám tady tenhle ten spodek, vidíte, jak je to černý od něčeho, to je od gum nějaký. Nám tady tenhle ten spodek tady podepsel, tady za to takhle postavil a podívejte, jak vyskočil hned. A tím právě to celý takhle prasknul a zlikvidoval, jo. Takže ta krytka teďko nedrží, prostě furt vyskakuje. To je tak, když to dáte dělat někomu, kdo chvátá a potřebuje vydělat peníze, jo. Dle jeho slov, cituju. Takže paráda, tím tomu moc děkuju. Za zničení, samozřejmě na druhé straně je to podobný, no, s vámi se taky podívám. Já to právě viděl už tam u něj, když jsem tam byl, tady to samý, jo, mrkněte. Taky to posadil tady na ten plast a plast je prasklý, jo, tady to nevzal tolik, ale krásně zlikvidováno, prostě, to chcete, no. Ach, škoda mluvit. To jsou všechno věci, na které přicházím postupně, jo? Právě tím, jak kolem toho auta občas jdu, si říkám, proč ta krytka vypadává, ne? Teď tam právě byla, vždycky držela parádně, no a teď už to vím. Takže fakt dávejte bacha, komu to dáte dělat. Jo, asi na něm už nic nevezmu, jenom jsme přestali kamarádi, a tím je to vyřešení. Tak jo, díky, že koukáte. Já se pak s vámi podělím o tu montáž ještě. Mějte se.